Ahoj, já vás zdravím tady Pedro a vítám vás u 461. dílu našeho let's play ze hry Minecraft a dneska, ačkoliv to číslo není úplně speciální, tak tady ten díl je jeden z úplně nejspeciálnějších speciálovatých speciálů všech dob, protože dneska se tady s tím mým světem vlastně budeme loučit a já jsem z toho fakt špatný. Reálně jsem z toho špatný, protože Nevím, pořád si říkám, jestli to je dobrý rozhodnutí, není dobrý rozhodnutí, ale myslím si, že to musím prostě udělat. Jak určitě víte, tak vyšla teď 1.18 a já jsem říkal už strašně dávno, že až vyjde 1.18, takže se přestěhujeme, že tady ten náš svět opustíme. Budeme pořád hrát na stejném saveu, ale smažeme nějaký věci, smažeme end, smažeme nedr. Necháme si tady vlastně jenom takový ty ty, ten základní, tady tu základní bázi, kdybychom se sem někdy chtěli vrátit a prostě půjdeme najít nový místo, začneme úplně znova od nuly, od začátku, budeme jakoby pokračovat tady v tom let's play, ale začneme znova, prostě to všechno, co jsme tady vybudovali za deset let, za deset let, co jsem tady natáčel, tak tady necháme bejt a prostě se posuneme někam o kousek dál a upřímně z toho mám fakt hrozně divný pocit, protože jsem tady tomu saveu a tady tomu světu nechal jako kus svého života, ty kráso, fakt velký kus svého života, velký kus svého úsilí a píle, je zatím fakt stovky a stovky a stovky a stovky hodin. Tady ta série se mnou prošla spoustou životních situací, spoustou životních etap, ať už je to narození prvního syna, druhýho syna, problémy v práci, změny v práci. Tady ta série byla natáčená v době, kdy na Minecraft, nebo respektive, kdy na YouTube ještě nikdo peníze nevydělával. Tady ta série se začala natáčet v době, kdy na YouTube nebyl Jirka Král, kdy na YouTube nebyl Fyzik, kdy na YouTube nebyl Tarek, kdy na YouTube nebyl nikdo. Prostě tady ta série se začala natáčet už v době, kdy ještě YouTube nebyl biznis, ale to neznamená nic špatného. Já tím chci jenom říct, že prostě tady ta série má totální historii, brutální historie to rovnou si říct, legenda, ty legenda české scény, legenda český YouTubeový, nejenom Minecraftový YouTubeový scény, protože tady ta série je fakt unikátní, ať už počtem dílu, nebo tím, jak dlouho trvá, nebo tím, že je bez modů a podobně. Byť teda teď máme Optifine, ale. No prostě, uh, bude mi to tady chybět, bude mi to tady chybět, dámy a pánové. A říkal jsem si, že ještě než se přestěhujeme, tak si tady projdeme některé ty místa, které se vlastně natrvalo smažou. Já samozřejmě si ten svět zálohuju, to je jasný. A samozřejmě se sem třeba někdy vydáme, jako na vzpomínku. Ale nebo si ten save nahráme, určitě si tady to uložím. Ten save vám pravděpodobně někam dám ke stažení. Ne dneska, vymyslím k tomu nějakou specialitu. Přemýšlel jsem, že bych udělal nějaký merch, ty kráso, že jako... A k tomu merči, že by se přikládal odkaz na stažení nebo něco takového, nějak takhle jako speciálně to vymyslet, jako pro takové ty fakt fanoušky, udělat nějakou limitovanou edici, nevím, to přemýšlím už moc možná. Ale každopádně, dámy a pánové, dneska je poslední díl, kde to vítáme tady, kde stojíme tady. Tamhle to už ani nebudu řešit, pojďme to prostě vynechat, možná na novém místě postavíme stromek, to uvidíme, jak to bude a nebude. Pojďme se rozloučit tady s tím kusem mého života, pohodlně se usaďte. Dneska to bude hodně nostalgický, možná hodně smutný, reálně, než jsem to natáčení zapnul a i teďkon, teď, když to teďkon říkám, tak nedělám si srandu, nebudu vulgární, tak mám na mé slzy ve očích trochu, jakože ne, že bych brečel, ale je to pro mě silný a je to pro mě těžký, chtěl jsem vám to říct, prostě, že to takhle mám teďkon a možná je to trapný, že se tady bavíme o Minecraftem saveu, vlastně o nic nejde, ale jak říkám, pro mě to byl, vím, že se opakuju, ale pro mě to byl strašný kus mýho života a teď mi přijde jakože, že, to končí a není mi z toho dobře. Ale vím, že to je správný rozhodnutí. Vím to že, to, že to, musím udělat, že tady už není co, tady už prostě není co, tady už vymýšlíme prostě kraviny ve stylu zoo a obří kostry. Už to není jako vlastně zajímavý. Mrzí mě, že jsme tady nikdy nepostavili strom za milion odběratelů. Možná bychom mohli udělat specialitu, když bude milion odběratelů, tak tady dáme speciální díl, kde postavíme strom za milion odběratelů, který prostě bude totálně bomba vysoký, úplně třikrát tak vysoký, jak tady ten. To by bylo možná zajímavý, ale do té doby se sem asi vracet nebudem. Takže primárně, co jsem chtěl říct je, že nebudeme asi procházet tady ten svět, protože tady do toho světa, co vidíte teď, to všechno, co teď tady prolítám, tak to všechno zůstane. Zůstane v tom saveu. Na to se budeme moc vlastně přijít podívat. Jo? A chci vám ukázat hlavně věci, které se vlastně smažou v tom saveu. Tady to tady všechno bude. Tohle všechno, co tady vidíte, ty pomník tamhle, prostě uh, Iron Golem farma, pomník, mosty, uh, tady ta báze, všechno tady, maják, loď, sopka, stromy, vesnice. Všechno, zo, podvodní chrám, všechno tohle to tady zůstane. Mazlík, umřelej tady zůstane, farmy tady zůstanou, které tady jsou, všechno tady tohle, co tady vidíte, ten základ tady zůstane. Jsem tak domluvený s Galou, že mi s tím pomůže. Ale co tady nezůstane, tak jsou vlastně všechny věci v Endu a všechny věci v Nedru a všechny věci, které jsou daleko, daleko pryč. A to je právě ta věc, kam bych se chtěl dneska podívat. Uh, kde bych to chtěl dneska proskoumat. No tak jo, a tady to je přesně ta věc, kterou bych chtěl proskoumat, protože to, kde teď stojíme, tak to už zmizí. To už všechno zmizí tady to. Stejně tak jako zmizí nahoře všechny ty farmy a podobně. Já si myslím, že není zas tak potřeba úplně procházet úplně všechno, ale třeba tady to je takový, jako že jsme tomu taky věnovali nějaký čas, nějakou práci. Tady ta farma funguje velmi dobře, nebo fungovala velmi dobře. I teď funguje, jak vidíte, velmi dobře prostě pořád frajeři tady padají, pořád to jede bomby, totální bomby. No, tady máme nějaký to na to obchodování, aspoň trošku. Máme tady někam i cestu na tu gást farmu, tam asi nepůjdeme, to není zase tak zajímavý, ale tady to je prostě taky kus historie. Jakože pěkný, jak jsme tady to děravili, kdysi dávno, to už je tak strašně dávno, co jsme tady to děravili. To je fakt jako brutální, brutální. Tady zkusíme spadnout, uvidíme, jestli umřu. Neumřu, výborně. Tady jsme dřív vlastně mývali ten výtah na ty, ten lávový výtah. Pamatuju si, když jsme tady procházeli, tamhle ta, ten sloupek je úplně jeden z prvních sloupků nebo z prvních věcí, který jsem v nedru tady postavil. že jsme tamhle tím směrem tady, neměli jsme vůbec nic, tady jsme to prostě procházeli, pak jsme začali stavět to nedr metro. Hů, spousta a spousta a spousta a hromada vzpomínek prostě tady k tomu. Já bych se šel asi primárně podívat tady do té nejzajímavější chodby ve který máme strašně moc věcí jako písečný důl, mlín, stronghold, máme tady blaze farmy, máme tady wither farmu, máme tady guardian farmu, máme tady toho prostě brutálně moc, takže primárně co si myslím, že je potřeba si ukázat, tak je samozřejmě, do Endu se půjdeme podívat jako naposled, ale co si myslím, že nemůžeme, nemůžeme minout a musíme si ukázat je, oh, je tady ten borec. A samozřejmě je to ten mlín, protože ten máte hodně rádi, tady ten vedlejší projekt a ten bude smazán. Vedlejší projekt bude prostě smazán. To je taky takový pokus o to, když už jsme tady toho měli hodně v tom klasickém singlu, takže postejme vedlejší projekt, ve kterém pojedeme ten Minecraft trošku jinak. Vlastně to mělo být něco podobného, akorát méně radikálního, co uděláme teď, ale... Tady ten projekt jsme stavili už fakt hrozně dávno. Myslím si, že spousta z vás si to ani nebude pamatovat, jak jsme to tady stavili, jak jsme to tady začínali, jak to tady probíhalo, jak to tady bylo. Uh, tady máme stáje vlastně takhle udělaný s nějakým jako prostředkem, kde se ty koně můžou jako venčit, když to řeknu takhle blbě. Tady to jsme stavili relativně nedávno a to si myslím, že se fakt povedlo vypadá fakt dobře ten line. Mohly být možná tady ty listy větší, no. To jsme možná i říkali, že to někdy uděláme, ale nakonec jsme se k tomu nedostali. Každopádně, tady to jsme stavili relativně nedávno, tak s tímhle se taky loučíme, prostě. A myslím si, že tady tím směrem, tady tím směrem někde, byl náš starý písečný důl, že se tady tudy dalo prostě jít. Jasně, a tady se to takhle seklo. A tady byly ještě nějaký starý, starý písky, takhle. Počkej, a nebylo to někde tady? Tady, že? No jasný, tady je náš písečný důl. Tamhle máme ještě ten rozbitý portál. A tady jsme vlastně, tady byla obří hora písku. A tady jsme sbírali všechen písek. My jsme ho ze za začátku sbírali tam u nás, ale potom to tam začalo vypadat pěkně hnusně. Stejně jako to vlastně, dejme tomu, vypadá tady, takhle rozkopaně různě. A hlavně tady to už je jakoby novější verze, vynovější vygenerovaná verze Minecraftu, ve který už toho sandstoneu je daleko víc, takže jsme to potom tady takhle zarovnávali a dovedete si představit jaká tady byla obrovská hora, co jsme všechno museli stěžit a vytěžit, abychom to dostali do takovéhle fáze, takže tady to je taky hodně zajímavý. Ah, další zajímavá věc, kterou nevím jestli si pamatujete nebo tak, ale tady to je naše Wither Farma, která očividně ještě pořád funguje. Jak tak koukám, tak tady máme pořád vydr skeletony. Není to úplně ultra nejvýkonnější farma, ale prostě fungovala dobře a funguje dobře. Doufám, že mě tady Boris nezabije teď. Krásně to bych nerad. Počkej, už se mi doplnil životy, tak nemáme náhodou nějakou hlavu? Ne, škoda. Letíme se podívat do úplně nejvzdálenějšího koutu. Absolutně nejvzdálenějšího koutu v našem světě. A který bude taky smazaný. Já vám vlastně teď ukazuju všechny věci, které se smažou. A to je uh, Witch Farma, farma na čarodejnice, na který jsme teda, nebo ve který jsme toho zas tolik jako nezískali, myslel jsem si, že ji budeme využívat víc a nakonec to zas tak jako využívaný nebylo. Na to, jak daleko a jak složitě jsme se k ní dostávali, jak složitě se stavila, tak to určitě neberu jako projekt, který by byl nějaký jako ultra ultra úspěšný. To je prostě brutálně daleko, to je fakt jako já už se sem dostávám tak strašně dlouho že to není možný, ty kráso, já se nedivím, že tady to nebylo úspěšný, protože sem chodit, to je jenom najít hodinu i nedrem, ty kráso, na to šít v klasickém světě, tady jsme fakt strašně daleko, já se smálně podívám, až vylezeme do reálního světa, jako do overworldu, kolik tam máme souřadnice, protože to bude třeba 10 tisíc, ne, nebo kolik. 9 tisíc, 6 tisíc, jasně, no, je to prostě strašně daleko tady to. Tak tady se skočíme, funguje to pořád. Máme tady nějakou automatickou třídičku, ne, tady máme jenom tohle a pak si to sem dáváme jako uh, samostatně. Něco tady je, ta farma není asi zas tak úplně OK, ale uvidíme, jestli bude fungovat. Ale očividně jo. Očividně, o, očividně funguje dobře. OK, tak jo, ale ti další, ty kráso, tak pěkně. Tak to funguje parádně teda, tak jo, to se tady přidává. Ale jako kdyby jsme tady fakt avkovali hodinku, dvě, tak si myslím, že nám toho napadá fakt jako hodně, protože teď, jak mluvím, tak už tady toho spadlo dost, tak ty kráso jsem nečekal, že bude fungovat takhle dobře, tak to je bomba. Takovýhle old school projekt a stejně funguje, ty jo, to je skvělý. Teď se dostáváme k totální historii, protože tady ten projekt uh, jsem stavil taky brutálně dávno, ještě v začátcích svého let's play, a to je naše Blaze Farma. Pamatuju si, když jsme objevili tady tu, uh, tu Nether Fortressku, když jsem tady stavil tady ty kamenné schody, prostě to je strašný old school, a už je teď updateovaná, dřív vypadala úplně jinak, teď je to tam trošku vidět, ale pozor, tak ona už je úplně jiná. Teď už je to pomocí lávy. Dřív tady byly pistony, které to sesouvaly různě dovnitř. To je škoda, že už to tam není, ty krásu. ale já doufám, že si to někteří z vás pamatují. Dřív tady byly takový pistonový, jako ty, které se sunuly dolů. Dole bylo takový mačkací jako okruh, který se jako zmáčkl, když ty, když ty blazové spadly takhle dolů. Teď už to tady není, já už vůbec zapomněl, že jsme to předělali. Teď už je to úplně jiný, teď už je to mnohem jednodušší, protože oni ty blazové zase tak úplně létat neumějí, takže to je pomocí lávy která teď už nově může jako nebo no, od nějakých novějších verzí mohla strkat takhle, takže... No, ty krásy, tak to je taky, tohle to taky bude pryč. No a samozřejmě vám chci ukázat ještě jednu, jednu strašně důležitou věc, kterou taky smažeme a který je mi taky hrozně líto. Tohle je úplně poslední věc, kterou bych vám chtěl asi dneska ukázat, pak se vrátíme domů a nějak se tady rozloučíme. A tohle je naše farma na Guardiany, která nám trvala hrozně moc dlouho, byl to taky jeden z takových těch velkých projektů, který jsme stavili. Všechno tady to celé jsme museli vykopat, vytěžit, vysušit, vymlátit, připravit, nastavit, udělat tady ten sběrací systém, aby když prostě nějaký ten Guardian spadne, tak aby, aby se tamhle dole prostě zabil, aby v ideálním případě nezůstávali stát, což teda čumím, že ani jeden z nich teďko nestojí. Na druhou stranu zatím nespadl žádný Guardian, což je trošku podezřelý, možná je to tím, že je tma, No tak koukám, že tady ta farma úplně nefachá tak, jak by měla očividně, protože mi tady nespadlo zatím nic, což je poměrně zvláštní, ale nám už to vlastně může být jedno. Prostě tady ten projekt jeden čas fungoval, fungoval velmi, velmi, velmi dobře. E, dokonce tady byl připravený takhle výtah, který tady uskladňoval veškeré ty věci, které z toho padly, jak vidíte, tak to fungovalo, ale teď tady ten projekt taky budeme muset mazat, protože, jak jsem říkal, smažeme vlastně kompletně všechno, mimo ten náš základní, základní safe. Ještě než se tady s tím světem rozloučíme, tak musíme udělat jednu zásadní věc a to je to schodit a slít ze sebe všechny věci, které na sobě máme. Takže já tady pěkně takhle vyhážu veškeré věci, které mám. Slíknu se úplně do naha, protože to taky nebudeme potřebovat. A když bychom se sem někdy vrátili, tak můžeme tady to znova oblíct a mít to. Další věc, kterou musím udělat a kterou chci udělat v dnešním díle, je to, že vyprázdníme, vyprázdníme naší Ender Protože nesmíme v Ender nic mít, aby se nám to prostě netlouklo, abychom tady náhodou neměli nějaký problémy, prostě abychom mohli začít úplně od začátku. Takže vyndám si tady nějakých tady šest čestek takhle, tady to takhle naskládám. Tak to tady uděláme takhle nějaký ten všechno, co mám u sebe, tak vlastně vyprázdním. Tím pádem jsem úplně prázdný. Další věc, kterou uděláme, je to, že všechno tady to vezmu a dám to pryč, abychom měli úplně prázdnou ender až si ji jednou vytvoříme, tak abychom tam neměli tady ty věci. Takže to dáme taky takhle pryč. Další věc, kterou musíme udělat, je to, že se musíme zabít. Takže nazdar. No a je to, je konec, tímto končí tady ten díl a končí tady ten svět jako takový, jako známe, od příštího dílu se budeme stěhovat, budeme se snažit najít nový místo, kde bychom se zabydleli, budeme začínat úplně od začátku, nebudeme využívat jedinou věc, kterou tady v tom světě máme, nedr i end, i veškeré oblasti, které jsou vzdálené tady od toho základního tábora, tak budou smazaný, aby se tam mohl generovat nový svět, nový prostory. A od příště začínáme znovu, já vám moc děkuji za zjednutí, doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud se vám tohle video líbilo, tak určitě můžete dát like, budu za to samozřejmě mega moc rád. Pokud náhodou ještě nemáte odběr, tak ho 100% dejte, udělámte mi tím asi úplně největší radost, protože bych se chtěl někdy do toho milionu dohrabat a třeba tady ten strom postavit, takže... Jestli náhodou jste to dokoukali, až tam a ten odběr nemáte, tak budete fakt že ho dáte a když ho vydržíte tady se mnou, prostě aspoň do toho milionu, jo, pak to klidně můžete zrušit. A pro dnešek to bude vše, já vám hrozně děkuju za zlínutí, mějte se fajn, užijte si zbytek adventní neděle a v příštím týdnu začínáme odznova, tak doufám, že se budete těšit a že budete koukat. Díky moc a vidíme se příští týden. Ahoj!